Chci sport bez odpadu. Chci sport bez odpadu. Chci sport bez odpadu. Projekt Sport bez odpadu, který realizuje Radace Tip Sport spolu s INSEEN, se snaží o pozitivní změnu ve sportovním prostředí. Chtěli jsme vědět, jak jsou na tom s odpadovým hospodářstvím velké stadiony, velká sportoviště, a proto jsme vyrazili na fotbalové stadiony. Provedli jsme odpadové analýzy a hledali jsme slabá místa v recyklaci a třídění odpadu a hledali jsme i nové příležitosti předcházení jeho vzniku. A jaký byl výsledek? Během analýz jsme zjistili, že až 90% svěstného odpadu mohlo být vytříděno a tady dále zrecyklováno a využito. Chceme efektivně a šetrně nakládat s přírodními zdroji a dlouhodobě zavádíme cirkulární ekonomiku do praxe. Jak můžeme zamakat na udržitelnosti ve sportu a lépe nakládat s odpady, jsme se psali a díky našim dlouholetým zkušenostem a vlastním analýzám detailně rozebrali v praktické příručce. Co v příručce najdeme? Vysvětlení, jak sport ovlivňuje životní prostředí. Představení modelu cirkulární ekonomiky a toho, jak může pomoci. Informace o složení odpadu na stadionech, přehled, jak to vypadá v běžném dni a při zápasech, praktické návody toho, co je potřeba upravit nebo zlepšit, a inspirace, jak to dělají jinde. Příručku najdete online a zdarma. Vyšli jsme první kousek cesty. Teď se s námi do toho můžete pustit i vy. Sledujte nás, sdílejte a zažijte sport bez odpadu.